Dobrý den, jmenuji se Zuzana Kavková a jsem studentkou 3. ročníku Gymnázia Žatec. A dnes bych vás ráda seznámila s mým tématem Soč, a to Merlegeny lyziánských leopardích psů. Avšak než začneme, jen bych ráda zmínila, že tato práce původně začala jako pouhá školní ročníková práce, avšak toto téma mě natolik pohltilo, že jsem se rozhodla zpracovat do podoby Soč. Toto téma jsem si vybrala, protože naše rodina je aktivními chovateli tohoto plemene a zpozorovali jsme určité nedostatky o vědomosti merlegenů v komunitě chovatelů. Při psaní práce jsem pracovala s knižními zdroji a s internetovými, u těch však byl problém u překladů z anglických článků a jako další jsem využívala orální zdroje v podobě rozhovorů s paní Halenou Sinkovou. V této práci jsem si stanovila 3 cíle, a to vytvořit genetickou tabulku, která slouží pro odhad barevných kombinací štěňat, dále odhad genotypu na základě fenotypu a zvýšit povědomí o problematice, kterou merlegen přináší. V teoretické části jsem se snažila čtenáře seznámit se základními pojmy a zaměřila jsem se zejména na M. locus a merlegen, přičemž M. locus je samotným nositelem pigmentu a merlegen je M. locus s přidáním specifických sekvencí DNA, které tvoří samotný merlegen. Dále jsem se zaměřila na samotné genotypové kombinace a jejich míru rizika, kterou můžeme vidět na obrázku číslo 1. O této míře rozhoduje počet bází, který můžeme vidět na obrázku číslo 2. Pokud se jedná o alelu, která neobsahuje mutaci merlegenu, je to gen, který je bez rizika a nenese žádné vady. Avšak čím více počtu bází alela má, tím více rizikovou se stává a tím více vad se v ní nachází, například jako je hluchota a slepota. Myslím si, že by bylo vhodné v zájmu teoretické části vás také seznámit s barvami, které se udávají v chovatelském standardu. Máme solida s pálením, dále různé typy merle, jako je červené, modré a například i černé. To samé platí i pro barvy patchworku a dále máme zbarvení. Avšak ráda bych se pozastavila o obrázku číslo 9, kde můžeme vidět vybělení nebo deletaci pigmentu. Tato deletace způsobuje vady, jako je tedy hluchota a slepota, což se potvrdilo u samotného jedince, kdy tento pes je oboustranně hluchý a oboustranně má poškozené vidění. V praktické části jsem se zaměřila na zpracování genetických tabulek k otestovaných párů na merlegen, které sloužily pro odhad genotypových kombinací jejich štěňat. Dále jsem u narozených štěňat odhadovala genotyp na základě fenotypu a tyto výsledky jsem porovnávala s výsledky z tabulek. Jako další jsem zpracovala rozhovory s vědkyní Halenou Sinkovou a se samotným chovatelem Miroslavem Bednárem. Jako poslední jsem zpracovala leták, který jsem zveřejnila po veterinárních klinikách v Žatci a poprosila jsem paní Halenu Sinkovou o zveřejnění mé práce na stránkách katalogoklubu.eu. Zde jsem uvedla příklad praktické části, kde můžeme vidět 2 otestované jedince na merlegen a jejich genetickou tabulku, kde 2 po 2 vychází solidé a merle. To samotné se potvrdilo i v narozeném druhu. Myslím si, že jsem cíle práce splnila, protože jsem zpracovala genetické tabulky, z nichž odhady odpovídaly samotným odhadům genotypu na základě fenotypu a práci jsem publikovala na veřejnost. Moc ráda bych v této práci pokračovala například zpracováním více druhů nebo přiložením merle testů štěňat. Avšak to není něco, co mohu ovlivnit, protože merle test je na mínění každého majitele samotném. Také bych ráda toto téma zpracovala pro více plemen, protože v dnešní době
dobe se stává Merlegen velkým trendem, avšak nemluví se o rizicích, které sebou přináší. Tak já bych velmi ráda pokračovala ve zpracování tohoto téma na studii vysoké školy, jako je například Přírodovědecká fakulta anebo Veterinární fakulta v Brně. Takže já vám děkuji za pozornost.